teď slibovaný rozhovor. Wow. Harry Stylesem ze skupiny z One Direction. Ježiš, ahoj. Ahoj. Růžičku. Děkuji. Dobrý den, lidičky. Takže, s kým jsi dneska přišel, Harry? Já osobně jsem vyhrál na magické pouti takový krásný zajdů a chci ho tu zahodit. Takže, protože máme plnou popelnici. Takže pojďme k otázkám. Shut me over the sky. One thing, yeah. Tak ty otázky budou, nebo co? Pardon, jsem úplně zblblá. Kdo je váš největší kamarád ze skupiny One Direction? Ty jsi někdo děláš legraci, já jsem ten nejlepší, jsem ten nejkrásnější, holky mě úplně strašně fajníky žerou hrozně moc, úplně jako vždycky fajníky, a já vím, jsem ten úplně nejlepší. A co vaše rodina? Moje rodina vyhynula před 20 lety, proč? Pokom jste zrozen. Narodil mě Ježíš Kristus. Aha. Na co hrajete? Na co hrajete? Na takovýho samfarnocha. Musíte si naslidit prstíčka taky. Don't one thing, what makes you beautiful? Everybody on the sea, everybody has one thing. In 1 second. Proč jste smutný? Víte, je to velice těžký. Ale je to tak. Říkají, že jsem tepluš a že jsem kopie Justina Biebera. Ale nechcete kapesník? Harry Styles se stal dítětem. Zajímavé. Ale kdo? Je to čuno. Je mi to líto, ale. Takže já se asi půjdu vysrat. Na shledanou. Já jsem závěry ke sebe záchodě. Pojď. Ty vole, když mu